Vy to hlídáte na parkovišti, jo? Jo. A děláte už dlouho tuhle práci? Ježišmarja. Dlouho. Takže... A já jsem v důchodu. Je mi to jasný. Hlejte se, a teď jsme, my jsme spolu jako trošku začali mluvit o cestovním ruchu tady, jako jak to v Chebu vypadá teď, jak se to strašně změnilo od toho, od začátku. No tak tady pandemie. Se to opravilo, hrad a muzeum, tady to tady už jako dobrý, takhle. No, takže... Jako myslím teď ty turisti, jestli, jak moc ubyli turisti? No turisti chodili, ale teď momentálně to jako když zasekne a konec a nechodí. Oni se tak asi bojí krstí vakcíny nebo co, já nevím, no. A byli to hodně Němci, že jo, asi tady? Jezdili, no, a autobusy a všechno, ale říkám, teď je to nějaký mrtvý. A jezdí i jako třeba autem samotný, nebo? Jezdí, tady máte, pojďte se. Jo, jasně, to potom, no. To. Ale taky žádná sláva. A ty autobusy už ale nejezdí. Ty sem ne. Proč myslíte, že jako autem, ale tím autobusem, že už jako nejezdí? No, oni mají parkoviště tady dole. Jo. Tak tam jezdí. Takže to vidíte, že no, tam. No, tam mají zadarmo parkování a tam jsou vždycky 4-5 autobusů. Tam bývávalo, ale teď on mrtvo. Myslíte si, že se to vrátí? No, já nevím. Tom se nikdo nevyzná v tomhle tom. Těch vakcínách chtějí dávat tu třetí už zase a pro ty důchodcí. A vy chcete, nebo že se já vás... už mám dvě. Už máte dvě a půjdete na tu třetí? No, ale ono je to až po 9 měsících, po 8 měsících, ale to půjdu až tak v únoru, v březnu začátkem, na tu třetí. To mě jako zavolá praktická lékařka, ne? Mm-hmm. Že mi tam má v tom systému a v tom počítači a ona mi pošle, to, jak se to dá říct. No, na telefon mi zavolá. Jakou pozvánku, no. Pozve vás. Jo. Mm-hmm. A vy jste se nechal sám očkovat, nebo vás třeba nějak pozvali, nebo sám jste se rozhodl? Proč, kam? Sám jste se rozhodl k očkování? Tak já mám praktickou lékařku. Jo, ona vám dala vědět? No, ale to jsem věděl, že se chodí očkovat, tak jsem se tam přihlásil a musel jsem si nejdřív udělat test a po tom testu mě zavolala, já nevím, jestli za 3 neděle, protože ona musí mít 10 v pořadníku, 10 na to očkování. No a poslala mi SMSku a tak jsem tam šel na první a pak na druhou. Takže vy jste nebyl asi AstraZeneca, vy jste byl zřejmě... Já mám Astru. Aha, to myslím, že ty se pořadníky takhle... jako. Já mám dvě. To... Jo, jasně, rozumím. Ten papír teď nenosím, ale mám ne, tu já kartič... to nepotřebuji vidět, já slyším. Já vím, ale že jako, když bych je do ciziny, tak to potřebuju, ale takhle já to nepotřebuju tady. Já mám kartičku a tu jsem ukrál Jiřího, byl, dal jsem si tam pivo a byla tam hygiena, taky mě tam kontrolovali. Jsem dal kartičku a všechno v pořádku. Akorát, že se píše, to jsem taky nevěděl. Jako rok narození, ne? Se to píše opačně, já jsem 23. května, 23.5. a ono se píše 5.23, opačně. Jo, to vás zmátlo. No, to mě zmáklo a já jsem mi to říkal o ty hygieny a ona říkala, ne, to je v pořádku, já myslím, že mi to jako zpětla, ne, milotka. To je v pořádku, protože to je zahraničí, takhle se to tam píše. Aha. A to já jsem ale nevěděl. Aha. Tak chytrý jsem ještě taky nebyl, no, takže to mám v pořádku. Takže to byl asi jediný nějaký zádrhel kolem očkování. Ne, to píše každému takhle ten rok. A, rozumím. Opačně. Jako 18.5. tak píše 5.18. Ne 18.5. A vy jste třeba prodělal covid? Nebo... Já ho neměl. A někdo kolem vás? Ne, já jsem vůbec neměl, já jsem se nechal očkovat. To jo, ale vlastně než o hodně lidí ještě ne, ty vakcíny přišli. No já jsem právě šel do nemocnice na ten test a negativ. Jo. Ale vlastně předtím, než jste se mohl nechat očkovat, tak jste teda vlastně, no jasně. No já jsem šel na to první očkování, to se normálně přijal, to budou a s tím to končí. Ale spousta lidí začala být no, už nemocná v lednu, tak mi už to nebylo. A co říkáte tady na tom, že tady byla taková kalamita, co se týče toho v lednu, únoru? Jak já vím, to tady bylo plno tady. To... A či myslíte, že to bylo? No. Ten koronavirus tady to byl to hodně, ten bordel. No, ale nevíte proč? I Varech a i tady v Chebu to bylo plno. Nemocnice no. To museli převážet. No. Já nevím, ale kam, ale to, tady jezdili sanitky a převáželo se to, to bylo narvaný. Takže já jsem tohle to neměl, ale nechal jsem se očkovat. A jaká byla atmosféra tady? Vycházel jste ven nebo zůstala jste radši doma? Tady to bylo všechno zavřený. Restaurace a všechno, kina a takovýhle věci, bazény, to všechno, nula. Do krámu chodit, to jsme měli ještě to, jako důchodci udělanou, ty nevím, jestli od 8 do 10, 2 hodiny jako pro důchodci, to bylo v krámách, že jsme tam mohli chodit. Přednostně, to bylo tak nějak udělané. Ale mě to bylo jedno, já jsem si šel koupit cigarety, noviny a manželka si nakoupila, takže mi to jako tak nějak nevadilo, ale takhle to bylo. Nadávali na to lidi, že čeho to neví nikdo, odkud to přišlo. My říkali z Číny, že to přišlo, ale oni to jako, že to není pravda. Netopejru, že to mělo být a takhle. To je všechno takový,
každý si něco řekne, není to pravda, asi takhle tomu smyslu, protože já tomu taky nerozumím. Oni vědci vlastně zatím nemají žádný. Oni sami de facto tomu nerozumí. Jeden mluví tak, po druhý mluví tak. To máte to samý v těch Varech teďko. To byla prasečárna na prasečárnu. Co myslíte ve Varech? Ten filmnej, filmový festival. Ano. Jak to tam pořádá Bartoška. Ano. To bylo v televizi a pak běželi v televizi na 24 titulky. Proč tam nenosili roušky a respirátory? Tam to vůbec, a ani hygiena tam nepřišla, nikdo tam nepřišel. Já bych ho normálně nechal vyhodit, celou ministra zdravotnictví. A hygieničku to sami. Ty tam měli jít, protože tam píšou dole a to mají pravdu ty lidi, že někdo je rovný a někdo ještě rovnější. To není žádná fantazie, to tam psali. A já taky za tím stojím, že normálně by je měli trestat. Když já to musím respektovat, tak oni to mají taky respektovat. To máte to sami včera ve škole. Jdi domů, ještě je čas. To v Rany, já vím, kde to je, já tam jezdu do Zlonic na hřbitov, na dušičky, že ta učitelka nařídila, aby nenosili tam roušky a respirátory, a oni je teď odvolali, no mají odešli ty učitelky. A ty rodiče, co mají ty děti, tak za nima stojí a neposílají děti do školy. A já by to taky tak udělal. No. A ať si udělají pořádek, tam je Varech, s Bartoškou a hygieničkou hlavní, a pak ať dělají pořádek s nějakou učitelkou ve škole, asi takhle, v obou straně. Tak. Mně se to sice netýká, ale byla to prasečárna. A vy jsem třeba do práce vyžadoval od vás zaměstnavatel váš jako nějaký test? Já jsem v důchodu, je mě 74 let. Já vím, ale jenom tak hypoteticky, jestli se vás... To dřív nebylo. Ano. No dřív to nebylo, tady ten bordel. To jo, ale jako třeba, abyste mohl chodit, když teďko chodíte do práce, tak ještě než jste se nechal očkovat, tak jestli po vás chtěl test, abyste se testovali. Ne, já to mám a s tím to skončí, na mě nikdo nechce. Jasně, takže předtím vlastně nic a z vlastní vůle jste se nechal očkovat, nikdo vás do toho nějak netlačil. Ne. Jo. To oni věděli, že to mám a s tím to skončilo. Dobře. Jsem se ptala, jestli nevíte, odkud to jako přišlo, tak jak jsme mluvili o tom Wuhanu a tak, ale vlastně myslela jsem ještě jako v Chebu. Proč vlastně v Chebu se to jako první tady byla? Jo, tak to já nevím. Závěra, víte, jako... To já nevím, tady to ve Varech a Karlovarský kraj na tom byl strašně špatně. No ale nevíte čím? No to nevím, jak to můžu vědět, já nejsem nějaký doktor, já to nemůžu vědět. Nejenom jestli prostě... Ne, lidi nadávali, ale nějaký nevěděli, kdo tady to přišlo. No. Nevíte to? No. Nemáte žádnou? Ne. Jasně. My jsme s tím měli velký problémy tady. No. Ale vlastně už to, kde to začalo už tak jako být dobrý, protože teď už to vypadá, že to je dobrý, chvíli byl dokonce chyb no, jako premiér. No už to jako se to snížilo, zaplať pámu, v Německu to zase vyjelo nahoru. Ano. No, tak já nevím. Myslíte, že třeba Němci to se mohli, to nebo asi to nevím, ne? Teda to jsem tak, jak by to řekl. A to jsem skoro už nejezdili asi, ne, v tou dobu. Že vlastně oni už sem stejně tolik Němci nejezdí, no. Že od toho léta minulýho, tak Němci asi... Teď taky to opatření zase a... No, takže ti asi ne. Tak já nevím, no, co s tím budou dělat. No. Ale říkám, ty lety, co se s tím zabývají, tak taky neví. To není moc dobrý. Jeden mluví tak, po druhý tak, a pak zase to změní a zase to otočí a nevyzná se to nikdo. Lidi to kritizujou tady to. Mají být tak jednotní. Když něco řeknu, tak to bude. A ne, no. A myslíte, že to nějak ovlivní třeba volby, že lidi budou chtít vyměnit? No může to ovlivnit volby. Proč by to nemohlo ovlivnit? A kdo myslíte třeba... Když tam jsou takovýhle umělci? A kdo myslíte, že z těch stran, které tam teďko jsou... Kdo by to vyhrál? Mimo parlamentní, no. Kdo to, já si myslím, že to vyhraje ano. Že to zase vyhrajou. A myslíte si, že kdo bude druhý, třetí, nebo že budou dělat nějakou koalici? No, tak tam je to myslíte, takový... Že to tak... No Piráti tady absolutně ne. I když Odeska taky ne. Ne, Odeska nám ukázala, co jsme tady vládli. Ukázali nám tohleto, ten bordel. Důchodců valorizaci důchodu, to si dobře všichni pamatuje, už 46 korun. Valorizace důchodu, pomlátit jim to v hlavu, celý ode Fialovi. No a teď, kdo teda myslíte, že by byly ty další, s kterými by muselo to ano dělat koalici? Tam je to těžký, no. Komunisti taky ne, druhý, kdo budou. ČSD by tam mohlo být. Vy myslíte, že by se tam mohlo dostat ČSD? Podle mýho, já nevím tak nějak. No. Jo jasně, takhle zvažujete. A nebo? Co založil tu stranu ten Šlechta? Šlechta Přísaha, myslíte? No, ta má... Já jsem to viděl, jak on se nemůžu vzpomenout. Jak se to jmenuje ta strana? No. Přísaha se jmenuje. No, Přísaha, tak ten by mohl jako uspět. Protože takový férový, řekne to na rovinu. A on taky dělal, no já to nebudu ani komentovat, že tohle to zná všechno. On jde i na soudy tlačí. Ano. A na korupci. Ano. Protože soudy s tím nehýbají a on jde na to, aby se tohle to řešilo. A to má pravdu, ale. Takže takhle by to nějak, nevím.
A vy, kdybyste se mohl rozhodnout, tak kterou, nebo vy asi budete rozhodovat, půjdete k volbám? No půjdu. A jste už rozhodnutý? Já jsem chodil po každý. A jste rozhodnutý, nebo ještě jsem rozhodnutý. A můžu se ptat koho? Chcete to vědět? No. 20 Babiše. Chcete volit Babiše? No. Vy jste teď jste docela jako pěkně mluvil o té přísaze, tak a teď řeknete Babiše. Budu ho volit. A když byste se měl vybrat mezi Babišem třeba a přísahou Robertou Šlachty? No tak já nemůžu dvoje, jak by to řekl, dva kandidáti nemůžu volit. No. Je, ano, ale byly by asi jako druhá volba, jestli chápu. No a ta druhá volba by byl ten... Šlachta. Jo. A můžu se zeptat, proč vlastně, i když jste naštvaný na vládu, co teď dělala, tak přesto budete ano... No ne, helejte, mi si to na rovinu, už máte taky nějaký leta, já nebudu rozdobit nějakou politiku. Já se tak nějak ani o to nezajímám, ale ten Babiš udělal hodně. Pro vás, pro jako občany vaši? Pro důchodci, jasně. Si to vemte, že on... Doprava. Důchodci, pokažou občanku, mají slevu. Důchodcům přidával. Ano. Jak bych to řekl ještě? No, všude, co se... Na zdravotnictví přidával, doktorům, sestram, všude se přidávalo. No, takže oni, já nevím, ale... Taky se všechno zdražovalo. No jo, ale to je těžký, no, ta zdražování, já vím. Včera zrovna o tom mluvili. Včera zrovna se o tom mluvili, ty ekonomové, že, jak by to řekl, růst by měl být 4%. Ano. Já se to nemůžu tak nějak vyznat. Ale všechno se zdražuje, ale zase se přidává. Jasně. Platy ve firmách, všude se přidávají. Důchodům se přidává, no a tohle to zase... Jak bych to řekl, a to řeknu tak lidově, všechno bylo zaseklý a nejelo to. To árny nejeli nic. Ano, ano. Krstají to. Uh-huh. Lidi byli na 60% doma a ještě po druhé stránce, jak bych to řekl, no, nebyly výroby, nedělalo se, no. Když jste měla továrnu, nemohla jste to rozjet, protože jste neměla náhradní díly. Uh-huh. Když jsem měla tu mladou školu, mladou Boleslav, Škodovku, to stálo. No, no, no. No, krz náhradní díly nebyly, no. I teď ve stavebnictví. Se nevyráběli. No. A to je kolos, ta mladá Škodovka. No to ano. Říkám, že takhle to nějak bylo. Já říkám, já se o tu politiku tak nějak nezajímám, jasně. Ale svůj názor si vždycky řeknu. Jasně. Takže vy volíte jakoby určitou stabilitu, jestli tomu rozumím. Já jsem pokaždý chodil k volbám a volím to budu. Už to řekl! Asi... Taky volí pán Babiše, nebo naopak se hádáte? No jo, tam oni se mu nerozhodli, já ho znám. Takže takhle to je, no. Dobře. Říkám, a ty průzkumy... Moment, já jsem... A vy nevolíte Babiše? Nevolíte Babiše? Hádáte se s pánem často? Kvůli tomu? Ne, ty nevolí Babiše.